Hliníková kastle, opravdu originálně. A ono to lítá. Hoši, Karel do toho jde prsama. Tak vidíš. Malý nákop. No, vidíš to. No, krása. Jo, pěkný. Možná tam dozadě jsme. Plné soustředění mladého pilota. Nezaházel jsem tě úplně. Tady jsou ovce a ty. Karel si hledá novou trasu. Vždycky zapomenu, kdy jste pojeli. No, dobrý. Karel si zase dostatečně tvrdohlavej teda. No a jsme, když jsem měl ten ten, nevěřu a... Aha, ono jenom najdu. Asi jo? Už se nějaký koulí zvérš. Ne, dobrý, divi znám. Kopec plnej blázni. V podstatě kus potůčku. To je tu studiolu, nakonec na to vykašlený. A z těleze, ne? Kolik jsi mu zas přidal, tyjo? Asi 300 gramů. No, dobrý. My nemáme ty skylový. Tak pírně na jedno, že? A teď pasivně lítáš do Jičína. Tohle má kolik rozhovor? 313. A vypadá pěkně docela. Brýdej to jak? Úplně ne! Ale a kromě pár drobností mu to funguje. Landák jde. Hezkej šofér, čeviči. Ale tohle nemůže být. Už zas tady si ždíte ty. Držet. Nemají trakci.
Ale prodá to. A já jim měl některýkrát boudu a to. No jo, je pak, když se na tím moc zamejšlíš, tak to je zbytečný. Jo. Byla nemocná trošku, no. Měla karlitidu. No, ono, hele, když to tady máš na CS, tak on zase tak jemnej není, ani ne tu dva trojku.